Tak já vám děkuji, že jste dorazil. Dneska je tu se mnou Richard Valoušek, trenér Radotínu. Dobrý den. A já začnu hned z Vostra. Zachráníte Radotín v přeboru? Hmm, myslím si, že je to tak 50 na 50, a to nám ještě fandím. Myslím, že šance nejsou velký, ale děláme všechno pro to, aby se fotbal v Radotíně v přeboru zachránil. Mm -hmm s tím jsou spojeny určitě nějaký krátkodobí i dlouhodobý cíle s vaším působením v Radotínu. Jak se vám daří to teďka kombinovat, tak aby vlastně to nešlo proti sobě úplně? Tak Radotín je velmi specifický klub, například v tom, že má úplně neuvěřitelný zázemí. Teď vlastně tam probíhají ještě úpravy areálům. Dostali jsme relativně jako možnost vlastně rekonstrukce jak atletické dráhy, tak trávníků, tak osvětlení a tak dále. Hmm. To znamená, teď tam probíhají velké rekonstrukce a to zázemí za několik měsíců bude v podstatě na druhligové úrovni, což je neuvěřitelné na pražské podmínky, když si vezmu, kde jsem působil v minulosti, jak to bylo třeba tempo, tak tam určitě ty podmínky nebyly takové a nebyl s tím spokojený ani ten klub. To v určitě není. Naopak, Velká, velké mínus je, tam nějakým způsobem dlouhodobost práce s mládeží, kde určitě je potřeba to pozvednout, školy ty trenéry, neustále to posouvat, tam určitě je co zlepšovat. A co se týká samozřejmě výsledků dospělých, tak a už to má velké problém s záchranou. Tak tam určitě bude otázka, jestli se zachráníme a budeme moci koukat na lepší zítřky, třeba se posunout i v tabulce příští rok, a neopak se sestoupí a bude se muset pracovat s návratem do přeboru. Vlastně Olympie Radotín byl takový projekt, který s původním radotínem neměl až tolik vlastně společného. Původně to byl dokonce vlastně Hradec Králové, až pak se to přesunulo do Prahy. Nehrozí teďka. Něco podobného s tím, že se sám naznačil, že jsou tam nějaké plány na budování vlastně velkého areálu a tak, aby toho pak vlastně nevyužil někdo, někdo jiný a, a Radotín jako takový působil vlastně třeba jenom jako v nižších soutěžích nebo. Co musím říct, tak už jsem zažil několik klubů a několik lidí ve vedení a aniž bych chtěl nějak šplhat nebo z do zadku lidem, kteří jsou v Radotíně, tak musím říct, že i z profesního hlediska vím, jaké jak je vést třeba firmu, jaké je vést lidi a to, jaký lidé, jaký lidé jsou v radotině, tak jako klobouk dolů. Jo. Ať je to pan Klíma, ať je to zde někde rejčí, tak opravdu ty lidi vědí, co dělají. Smysluplně jdou krok po kroku. Vědí, že ta mládež potřebuje prostě posunout. Vědí, že nemá smysl kupovat třetí ligu z fleku, když prostě si to ten klub musí vybudovat. To znamená, já jsem přesvědčený o tom, že jsme na správné cestě ať už ta cesta začne záchranou a nebo se stupem, to je samozřejmě trošku paradox. Ale že jsme na správné cestě, že prostě ty lidi vědí, co chtějí, jdou krok po kroku, spolupráce s Duklou má hlavu a patu, je smysluplná pro obě strany, i to doplňování hráči Dukly, že to není hned celý kádr, ale jsou to třeba tři, čtyři kluci, jde se prostě postupně a já věřím tomu, že to je správná cesta a že se tam nedělá nic unáhleného. Můžete trošičku poodhalit, jak funguje ta spolupráce s Duklou Praha? Tak já jako trenér A týmu mám možnost od Aleše Majera, který trénuje B tým, a od trenéra Kulvajta, který trénuje U19 celostátní se dorostu, mám možnost kdykoliv jít do tréninku, Samozřejmě i z důvodu rodiny, kdy mám doma dvě dcery a práce, to není tak možné, abych tam chodil každý týden, ale třeba v třeba zimní období jsem tam chodil relativně často, v zimní přípravě, takže můžu načerpat nějaké zkušenosti trenerské a zároveň se seznámit s těma hráčema, protože samozřejmě, když hráči ve třetí lize, který se dostane do kádru, řekněte, a když rád přebor, protože teď tady nejsi v kádru, tak pro to hráče to je hlavně těžké to představit. Ale když tam má trenéra, který ho zná, s který může o tom mluvit, tak je to mnohem snažší ta cesta pro toho hráče. A to byl vlastně můj cíl. Díky tomu jsem se to seznámil například i s Vojtou Lefnerem, Lefim, který je vlastně u nás od prvního kola. Máme tam teď Kasala, který je taky jako velkou posilou. Ondra Suchan už byl na podzim, takže ty kluků je víc konečně. A vlastně je to i díky tomu, že mě znají a vědí, za čím jdou a vidí, co čekat. Aha. A je to tak, že ty kluci vás doplnějí třeba na půl roku, na rok a zase zmizej, anebo je možný u těch hráčů, aby tam zůstali dlouhodobě? Tak protože jsem sám byl hráč, nebo stále jsem, tak já jim přeju, aby v Radotině nebyli dlouho. To jako říkám na rovinu. Já bych jim strašně přál, aby se prosadili ve třetí lize už v létě, aby se už nemuseli vrátit, anebo naopak, aby se vrátili pak, když se postoupí, nebo naopak, ať si ma postoupíme a splní si ty sny vyššího fotbalu třeba v Radotině ale pokud budou mít na vyšší soutěž, tak určitě nemá smysl, aby hráli přebor. To říkáme každému hráči, nemáme s tím problém. Pustili jsme Vojtu Polívku do Povltavské akademie, kde hraje v základní sestavě ve třetí lize, i když nám obrovsky chybí a chybí nám útočník. A je možné, že nakonec to bude ta klíčová věc, která nám bude chybět záchraně, že nebudeme mít klíčového a... brankového útočníka, ale ten kluk, který hraje v třetí ligu, dává tam góly, tak mu to prostě vlastně přejem. Jo? A tohle je smysluplnost i jako lidského jednání a fotbalového jednání. A tomu já hrozně fandím a jsem rád, že v rodině tomu dali zelenou, že těm hráčům nebrání. A takže ty kluci v Dukle jsou v tuhle chvíli do léta, vždycky na půl roku, trénují s náma normálně, plus Dukla má víc tréninků, tak i nějaký trénink chodí s Duklou, aby s tím kádrem byli furt v kontaktu. I s trenéry, protože i ty trenéři, ale Majer musí vidět, že ty kluci mají zájem na Dukle působit, že neodchází na trvalo. V letní přípravě půjdou zase do přípravy do Dukly a, a, pak se uvidí, buď se tam prosadí, anebo se bude hledat jiný klub, anebo se vrátí k nám. Uh -huh. Celkově jste ten kádr hodně omladili. Jak se vám to daří teďka na tom hřišti oproti třeba vlastně první půlce sezóny? Slyším to hodně, že jsme ten kádr uh -huh. omladili. Já musím říct, že to nebyl můj primární cíl omladit kádr. Uh -huh. Můj cíl byl obměnit kádr, protože když jsem do rodiny přišel, tak kabina nefungovala, hráči mezi sebou nebyli moc velký kamarádi, nestali za sebou, byly to takové skupinky. Byli tam kluci, kteří nechtěli trénovat nebo nemohli trénovat, to zase nemůžu vyčíst na amatérském fotbale, ale pak očekávali, že budou hrát. A to prostě není rovnice. Když netrénuješ, nemůžeš hrát v základní sestavě, podle mě v takovýchhle soutěžích jako je přebor a víš. To znamená, ty hráči pak samozřejmě měli nějaký problém se mnou, já s nima, protože nechodili na tréninky, očekávali základní sestavu, já jim ji nedal. A samozřejmě to je takový, takový kruh, který se samozřejmě neustále se v tom točíte. Pak uh, i v, té v kabině to úplně nefungovalo, pak to bylo v na hřišti. Takže pro mě to bylo relativně rychlé vystřízlivění po příchodu na Rotína. Na druhou stranu šel jsem do kádru, který se dva roky zachraňoval díky covidu, nějakým způsobem uh, se ty soutěže nedohrály, takže nesestoupil. Teď měl nula bodů, skore relativně, vel, relativně jako dost negativní, uh, dostávali 4-5 gólů na zápas, takže to bylo náročné. Na druhou mu povedlo se hned první dva zápasy vyhrát. Všichni to oslavovali, všichni samozřejmě mm. hned, že to je super. Upřímně já jsem věděl, že to dobrý není. Vlastně, i když jsme vyhrávali, tak jsem věděl, že to je prostě to není dlouhodobý řešení. A už v té době jsem začal řešit zimní přípravu a změny v kádru, protože v té době už vlastně skončilo nebo končilo přestupní období, takže nebyla možnost uh, přivádět hráče. Jediný, kdo se mi přived, uh, povedl přivést, byl Miron Tokar z Tempa, který vlastně šel se mnou. Jinak ten tým už se nedokázal, nestihnul se obnovit nebo změnit. Takže jako pro mě upřímně každý bod na podzim byl zázrak. To říkám na rovinu, říkal jsem to i lidem ve mém okolí, když se na to ptali. Každý bod, který jsme na podzim uhráli, byl zázrak, protože ten tým prostě nefungoval. To je prostě tvrdá realita. A je jedno, jakou moc velkou vinu v tom mám já, nebo bývalý trenér, nebo vedení, nebo ty hráči, to je úplně jedno. Prostě to je realita. A z toho důvodu jsme s tím museli pracovat. Uhum. My jsme v zimní přestávce nikoho nevyhodili. Nebylo to tak, jako hodně se někdy ptají, co císařovský a tak dále. My jsme nikoho nevyhodili, Všichni hráči měli možnost nastoupit do zimní přípravy. Byli hráči, kteří se rozhodli nastoupit z logických důvodů, ať už se jim nelíbilo to, že musí chodit trénovat, nebo se jim třeba nelíbili styl tréninku, že to je třeba úplně o něčem jiným, nějakým způsobem náročnějším, něčem jiným. Tak samozřejmě jsme se s některými rozloučili. A tým se začal hledat, nebo my jsme začali se Zdeníkem Krejčím, sportovním ředitelem, hledat hráče, zajímavý hráče to, že jsou mladí, je super, ale nebylo to určitě náš cíl. Bylo to prostě hledáme hráči, kteří jsou ochotní trénovat, jsou ochotní tomu něco dát a jsou ochotni vytvořit novou partu, nový tým, nový nějaký týmový spirit, který tam prostě nebyl. A musím zaklepat, že se to prostě povedlo. Teď tady nebudu hodnotit sílu kádru a tak dále. Určitě nejsme nějaký, nějaký tým, který by mohl hrát jako v top 3 v přeboru, to si nemyslím. Se vším se vší jako respektem ke klukům, ale máme pardu. Máme týmového ducha, chceme, chceme se hrát jeden za druhého, baví nás to. Přece scházíme se ve volném čase třikrát týdně na trénink, jednou týdně na zápas. Tak ten cíl, který já jsem si dal, je tam tým, který baví společně trénovat a společně trávit čas, což je strašně důležitý. Uhum. Pochopil jsem z toho teda, že velký cíl bylo napravit tu kabinu. Můžeš říct nějaký konkrétní kroky, které si pro to udělal, krom třeba nějaký tý, ač dobrovolný nebo nedobrovolný obměny? Uh, měl jsem vydepovaný hráče, který bych v týmu už dál nechtěl. Uh -huh. a myslím, že to oni cítili stejně, jako jsem to cítil já, a tak sami skončili. Uh -huh. Což vlastně je fajn v tom smyslu, že to nebylo soubejt obejít ve to bylo v dobrým. Uh, ty hráči už na rodině nepůsobí, nebo působí dobrovolně třeba v B týmu. A v Ačku jsou teď prostě hráči, který opravdu chtějí. My jsme si vzali do přípravy víc lidí, ty, co nám to nesplňovali, tak jsme se s nimi ještě průběhu přípravy rozloučili. A ty, kteří jsme věděli, že jsou ochotní prostě za rodin bojovat, makat, hrát třeba i občas za B, pomoct tomu klubu celkově, třeba i pomoct trénovat, třeba od léta už oslovujeme nějaký hráče, že by se zapojili do trénování mládeže, což je taky jako smysluplnost toho celoklubového myšlení. Tak ty tam máme, ty jsme si vybrali a v ty já věřím. A vlastně mají můj obrovský obdiv v tom, že do té situace s náma šli, protože měli jsme 10 bodů a byli jsme 15., což je naprostá tragédie. Teď máme 14 bodů, což je tragédie na druhou a jsem pořád 15. Ale klubou dolů před nimi, že do toho prostě šli, jo, protože není jednoduchý do týmu, který je takhle dole. Mm. No, co můžete jako trenér týmu v přeboru, který na sestup nabídnout hráčům, který lákáte vlastně? do kádru. Tak pevně věřím, ale nechci hodnotit sám sebe, že nějakým způsobem zajímavý, atraktivní, svižný tréninky, uh -huh. že to není prostě, nejsem stará škola, která by prostě šla běhat bez míče, každý trénink, každý úterý, že ty kluci se mají ty tréninky, se můžou těšit, že jsou herní, jsou intenzivní, věnujeme se prostě přepínání nějakým jakoby, vůbec rozvoji těch kluků, aby jako i oni mi říkali si nějaký dlouhodobý cíl a my tam směřovali. Hodně mě baví, že ty kluci se ptají, co mají zlepšit, nebo sami přijdou s tím, co chtějí zlepšit. Děláme i individuální tréninky, což je pro mě až neuvěřitelné proti tomu, co jako bylo na podzim. takový reálný příklad na podzim se zranil hráč a my o něm dva, tři týdny nevěděli. Tady se zraní hráč, u který přijde prostě a posiluje, ptá se, co má dělat a to je obrovská lidská změna. Jo? A to je to, co vás nabíjí, to, co vás tam do toho areálu, do toho klubu vrací. A, to je smysl toho, proč tu změnu jsme chtěli a ta změna se povedla. Mm. Samozřejmě, no myslím si, že ten areál je docela zajímavá pozvánka pro ty hráče. Máme tam trávu, umělku, bohužel tu trávu teď užívat nemůžeme. A, a, samozřejmě to, že tam vzniklo něco nového, to myslím, že ty kluky hodně lákalo, že šli do něčeho, co se teprve tvořilo a ta role každého hráče je hrozně důležitá. Není to to, že je tam 20 hráčů, on bude 21. Ale ten tým se posadě tvořil od znovu. Zůstalo tam nějakých 5-4-5 pět, pět kluků z podzimu, jako i doležel tady naprosto klíčové Milambě, ale jak Standa, Standa, Mašek a, a další by mohl tady jmenovat. A kolem nich se nabalili noví hráči a vlastně se stali tím jádrem rovnou, což se málo kdy stane, že přijde novýho týmu a jste rovnou v jádru, musíte se do toho propracovat. Tady měli tu možnost rovnou v tom jádru být a možná i to bylo to lákadlo pro ně. Mhm. Jste i vy v Radotíně teďka součástí nějakého dlouhodobějšího projektu, nebo se po sezóně uvidí, vlastně jak to dopadne s postupem třeba a celkově? Uh, myslím, tak že se jako... Mojde, rozumím, rozumím. Tak uh, určitě přemýšlím dlouhodobě. Chtěl bych, jako aby Radotín měl dlouhodobý plány a přemýšlel nad mládeží a tak dále. To znamená, určitě já takhle jako přemýšlím, ale nechtěl bych, aby to bylo vázané na moji osobu, aby vlastně když já odejdu, aby se všechno zastavilo. To znamená... Já určitě chodím třeba i do tréninku mládeže, trénuji, pomáhám s trénikama mládeže, mluvím s těma a snažím se celkově ten klub jako posouvat, to, co moje zkušenosti stačí. Určitě jako se teprve tvaru jako trenér i jako osobnost u fotbalu, není to určitě takže ve svém věku bych mohl říct, že už něco umím nebo že někde jsem, to určitě ne, jsem jako na nějaké cestě ale snažím se to tam posouvat že obecně, když za mnou chodí ty trenéři, ptají se mě, chtějí poví třeba, ať, ať si má vedu tréning, tak to dělám, dělám to rád, i když to je samozřejmě na úkor mého času pracovního nebo rodinného. A, a, chci, aby ten klub jako měl dlouhodobou vizi a myslím, že ji má ale nechci, aby byla vázaná na mě, protože samozřejmě jsem zaměstnaný člověk, mám, mám doma dvě dcery, skvělou manželku a nikdy neví, co bude za tři měsíce, můžeme taky pětkrát prohrát a můžeme si říct, ale nedává to smysl, nebo se nezachráníme, nebo se naopak zachráníme. A na rovinu, i já, kdybych dostal nějakou zajímavou nabídku, tak určitě o ní budu přemýšlet, nejsem ten člověk, že bych byl zatvrzeli a řekne, nikam se nechci posouvat, naopak já se posouvat chci. A buď se budu posouvat rodině, když budu mít ten pocit a když budu mít pocit, že se v rodině neposouvám což se mi stalo třeba na tempu, proto jsem vlastně i odešel, tak, tak ve jinou výzvu. Co se stalo na tempu? No, na tempu jsem dostal úžasnou příležitost od Jardy Teplana před čtyřma rokama výst ligový dorost. Tehdy jsem měl vlastně tréninkové zkušenosti pouze ze Zličína, kde jsem dlouho byl hráč kapitán a končil jsem tam kariéru přebodovou před několika lety. A ta nabídka byla skvělá, vlastně pomohl mi k ní krchy z Bohemky, vlastně teď současný, současný fotbalista Dukly, ten mi doporučil, Jarda Tepan se se mnou párkrát sešel, líbilo se mu, jak na těm, jsem přemýšlím, a oslovil mě vlastně k 17. ligový, tehdy to pro ten byl byla novinka, postoupil se vlastně po první do ligy. No a vlastně tři roky jsem tam byl u toho týmu a ten tým se pak posouval o kategorii vejš, u té 19. Já už jsem tak zvyklý, že se s těma týmy posouvám a měl jsem možnost, nebo neměl jsem právě možnost s nimi do té devatenáctky. To znamená, no. když jsem měl nějaký pohovor s vedením, teď je to nějakých půl roku, někdy se pamatuju do dneška v květnu, tady jsem něco dál, tak já jsem jim opakoval už několikrát, jsem jim zopakoval, že bych se chtěl posouvat. A že samozřejmě i logicky s tím týmem, s kterým jsem něco prožil, měli jsme podle mě velmi dobrý výsledky. I ty hráči se různě posunuli, jeden je ve Spartě, jeden je v Dukle, takže ty kluci se velmi jako fotbalově posouvají tak logicky jsem s tím chtěl jít vejš a hrát o výsledky, protože hmm. asi jak fotbalový fanoušci ví, 17 vlastně hraje přátelský zápasy, tabulka tam je jenom tak jako na oko, ale vlastně se nehraje o sestup o postup a všechno se tvoří 19. Takže já jsem hmm. vlastně tři roky byl v tom módu, že jsem ty nejlepší posouval furt do 19, což bylo super, já jsem z toho měl radost a byla to samozřejmě moje vize, posouvat ty hráče. Ale chtěl jsem se taky posunout sám. A když ani na čtvrtý pokus, na čtvrtý rok mi to vlastně vedení nedoumožnilo, tak jsem jim na rovinu řekl, že bych to možná už nedělal jako v dobrým. Dokonce jsem jim dal doporučení na trenéry, třeba Petr Havlíček tam dělá skvělou práci v klubu, trénuje starší žáky, řekl jsem, posunte jeho, on má motivaci, já už tu motivaci ztrácím. Pojďte tam dát někoho, kdo má tu motivaci, dejte toho místo mě a já buď tady pomáhat jinak, anebo se pojďme rozloučit, protože prostě to nedává mm. smysl. A, a pak je tam samozřejmě ten další bod, že já jsem zvyklý ze života se vždycky od někoho učit. Mám to hrozně rád, mám hrozně rád, když mám na sebou nějakého mentora v práci. Mám prostě Marka Tesaře, velký guru, sportovní ředitel, bývalý Českého olympijského výboru, teď je v Sokole a je to náš zakladatel agentury a já se v něj učím. Když jsem dělal v novinách, v Mladé frontě, tak jsem se učil od Jaroslava Kmenty, který vlastně je investigativní novinář, to byl můj první šéf vlastně v novinách. A na tempu jsem zjistil, že vlastně jako nade mnou třeba v té 19. Ten trenér jako nebyl někdo, od koho já bych se mohl učit. Vlastně nebyl to jako pro mě mentor, nebyl to někdo, kdo by mě posunul o <sík> na tempu jsou úžasní trenéři. Je tam například Tonda Plachý, který je v žácích vlastně, a to je jako neuvěřitelný člověk, trenér, ty detaily, jak vidí, tak třeba on byl ten, za kterým já jsem chodil. Ptal jsem se ho na rady, poprosil jsem ho občas ať na můj trénink nebo na zápas, to bylo skvělý. A je to do nekonečna. A vlastně tím, že jsem v 19. neměl nikoho, kdo bych si řekl, ale to je ten, po který já budu zlížet a budu se od něj dál učit, to tam nebylo. V tu chvíli jsem začal ztrácet motivaci. A když jsem vedení řekl, že jakmile dostanu nabídku, že jdu, vedení mi to odkejvalo, tak vlastně po pár kolech další sezóně ta nabídka přišla, přišla od Dukly do Radotína. Stejně to nebylo úplně v dobrým, já to vždycky chápu, taky v práci vedu několik lidí a když mi někdo dá výpověď, tak i z toho nejsem rád. Na druhou stranu se snažím vždycky ty lidi pochopit, zeptat se jich, proč to dělají, proč tějí tu změnu a přeju jim to nakonec. Takže v tomhle směru doufám, že to i na tempu pochopili a asi, jak, jak to říkám, tak věřím tomu, že to je, logická, to je logický posun. Hmm jak si zvládnou přechod od dětí, nebo řekněme mládeže, už nejsou děti 17 nebo 16, do chlapů. No a ta cesta jako by byla dlouhodobá. Já jsem vlastně začínal od úplně malinkých kluků a holek v nějaký ročníky 4, 3, 4, to bylo v roce 2008, takže jim bylo vlastně 4-5 let. A vlastně jsem s nimi na zličině prošel až do starších žáků, to znamená do jejich 15 let pak přišla ta nabídka z Tempa. A musím říct, že i když to byla ligová nabídka vlastně od přeborových týmu v žácích, tak pro ně bylo velmi těžký odejít, protože jsem s těma klukama byl fakt spjatý. Na druhou stranu zpětně, vím, že to chyba nebyla, protože já jsem s tím týmem neustále v kontaktu, nejenom, že se chodím koukat na jejich zápasy, ale já třeba pořádám příměstský kempy, pořádám vánoční dny na zličně, neustále jsem s tím klubem ve spojení a všichni tyhle moji bývalí hráči mi tam pomáhají. Dělají mi tam trenéry, kamarády, takže v podstatě já jsem teď už jim je 18 let a já jsem vlastně se všema neustále kamarády. To prostě tým, který jsem si v podstatě vychoval. 12 let jsem je trénoval, takže ta změna, oni mi ji přáli. Vlastně to, vlastně musím říct, že to bylo vlastně, teď si úplně na to vzpomínám, to bylo to nejdojemnější, že já jsem na tím hrozně váhal, jestli má jít do toho tempa. Vedení z Ličína samozřejmě bylo hrozně proti, nechtěli mě pustit, logicky, jako chtěli, abych tam prostě trénoval dál v těch kategoriích, ale za mnou přišli ty kluci, který já jsem vychovával, a oni vlastně řekli to, co jsem vždycky říkal já jim. Když máte tuhle možnost, tak ji prostě využijte. Nejhorším se nepovede, ale budete litovat na vždycky, jestli ji neskusil. A to, to za mnou přišli ty 15 kluci, to mě jako opravdu dojalo, a vlastně jsem si řekl, no jo, teď prostě mají pravdu, prostě to já jim neustále. Jo. A z toho ročníku odešlo x kluků do Dukly a tak dále, takže jako i z toho zličina, tedy malej, malej klub, tak se povedlo ty kluky posunout do velkých klubů, což je jako skvělý a vlastně i já jsem pochopil, že vlastně bych to měl využít, že bych to mohl litovat. A to samé se stalo o ty čtyři roky později vlastně z Tempa do Rotína. A ten posun byl velký, protože jsem přišel do kabiny, která nefungovala. Takže to, to bylo těžší jako musím říct, že to je zkušenost nezaplacení. Jakože jestli budu někdy dělat nějaký CV tenerský, tak mm. pro mě vlastně zpětně je mnohem lepší, že jsem šel do něčeho takového, než kdybych šel přeženu do přední kopaně, kde to pan Cigánek dělá úžasně a ten tým tam funguje. Že jsem šel do klubu, kde prostě ano, klubové věci fungují, ale ne ty týmový, ten tým prostě nefungoval. A pro mě to bylo velmi zajímavý, jako když jsem přišel první týden, jsem trénoval, a Filip Císařovský, velká radotnická hvězda, přišel na jeden trénink ze tří a já jsem si ho vzal na, koby, k sobě do kanceláře před zápasem. Říkám mu, ty prostě nebudeš hrát v základní sestavě. Máš dvě varianty. Buď jeď domů a já to pochopím, protože v tvém věku jsi asi nejsi zvyklý sedět, anebo prostě pojď na lavičku a pojď nám pomoct. On to polknul, šel na lavičku, nastoupil do druhé půle, pomohl nám, vyhráli jsme Danula nad a To je Můj první zápas na rodině. Takže Všechno to vypadalo hezky růžově, samozřejmě to jde z krátkodobího hlediska, z dlouhodobího ne, když to prostě nefunguje, tak je to v A když nefungují lidi, tak nemůže fungovat celek. Mm. A ať jsme dělali, co jsme mohli i s některýma klukama, i to, tak to prostě nefungovalo. Tehdy to odnes i Milan Soboda, který určitě nebyl vůbec špatný kluk, byl to vlastně kapitán, 40-letý hráč který tady to všechno myslel dobře, ale prostě v té kabině to nefungovalo a on prostě byl takový epicentrum, že byl kapitán, byl nejstarší a taky jsme se s ním rozloučili v zimě, protože to nedávalo smysl. Byly to pro tebe těžké rozhodnutí, nebo už jsi dopředu věděl, že tam s tím letím jdeš a chceš to i tímhle tím způsobem napravovat? Já vždycky věci dělám tak, abych měl čistý svědomí sám před sebou, abych se mu udělal do zrcadla. Určitě věci nedělám vždycky dobře, absolutně neumím říct, jakou mám úspěšnost mezi, no. mezi dobrýma a špatnýma rozhodnutíma. Možná je to pade na pade, možná ještě horší. Takže já to vždycky dělám tak, abych měl čistý svědomí. A pokud mi třeba ten první týden otrenovalo 16 kluků každý trénink, a třeba ten Filip Cisarovský, a nechci si ho brát do kusy furt, tak přijde na jeden trénink, tak prostě mu to férově vysvětlím. Prostě teď mm. tam místo nemáš. Přijď příští týden aspoň dvakrát. Já chápu, že má rodinu, že má doma malý dítě, všechno to chápu. Ale pak nemůže očekávat, že bude mít větší prostor než kluci, kteří tam jsou třikrát. A vím to sám, taky když jsem chodil do školy, tak jsem byl třikrát týdně na tréninku. Když jsem uh, pak začal pracovat, tak jsem chodil jednou týdně. Tak to je, ale pak jsem nemohl už hrát tak vysokou soutěž. Mm -hmm. Takže pro mě je primární, abych já sám sobě se mu podíval do očí, uh, abych měl čistý svědomí, jak ten tým stavím, uh, jakým způsobem přistupuju k těm hráčům. A v tom se mi to pak dělá mnohem snáct, ty rozhodnutí. Je pro tebe snaží komunikovat s dospělými nebo, nebo s mládeží, co se týče fotbalu? No, to je jako zajímavá otázka v tom smyslu, že když jsem třeba byl v tom tempu v Lize dorostu, tak ty kluci měli velký sny. Měli neustále sny se dostat do té ligy a některým z toho opravdu povede, tomu věřím. Ten ročník byl neuvěřitelný. Ročník 2005, který tam vychoval ten da plachy, já jsem ho převzal. měl jsem vlastně přes dva roky, tak ten byl neuvěřitelný. Takže s těmi klukama to šlo samo. V tom smyslu, že jsem neustále 20 kluků na tréninku, neustále se chtěli posouvat, snili a bylo to jednoduché. U těch mladších kategorií já si třeba neumím představit, že bych přišel 12 letým klukům jen tak jako z fleku, ale já jsem měl výhodu, že jsem je vedl od těch pěti let. Takže ta puberta, která jako by u nich byla, tak já jsem ji procházel s nimi od, od, začátku. Já jsem jako i druhý jejich táta, takže v tu chvíli to bylo mnohem snazší. A třeba teď, když to vezmu ten tým v Radotině, já ho mám strašně rád. Jako musím říct, že to, co teď je v Radotině za kádr, a je jedno, jak to dopadne jako z té tabulce, tak jsem strašně rád s těma klukama. Takže je to zase snadný. Zase je to snadný, jak na tempu v lize, protože ty kluci prostě chtějí. Já je nemusím přemlouvat, oni nemusí přemlouvat mě a společně prostě chceme něco společného dosáhnout a tomu, tomu jako musíme věřit, společně a to se podle mě daří. Na podzim to bylo nepříjemné, byly tam určitě nepříjemné situace, ale jako vzhledem tomu, že i v práci jsem třeba na relativně vysoké pozici, tak tam taky zažívám jako nepříjemné situace. A vlastně už jsem se naučil, že vlastně život je hodně o tom, čím ty člověk je že spíš řeší problémy, napravuje věci, které třeba někdo jiný nezvládá, a to mě vlastně strašně baví. Takže vlastně v jednu chvíli jsem si řekl, jo, jako vlastně to nepříjemný rozhovor, na druhou stranu, každý takový rozhovor vás strašně posune. Vás posune víc to, když nějakým hráčem řešíte problémy a chcete najít cestu, než to, když se jenom plácáte po zádech. Když se jako trenér chcete posunout třeba i do profil fotbalu, je naší cesta trénovat chlapy třeba v nižší soutěži, jako je přebora a třída, anebo být v mládeži třeba v ligových týmech a čekat na šanci tam. Hmm, myslím si, že to je strašně individuální, protože když jste v nějakém klubu mládeži a je tam, je tam vedení, který vás sleduje a vidí, jak pracujete a líbí se mu to, tak věřím tomu, že vás posunou a dají vám tu šanci. A máte vlastně to i snažší v tom, že se v tom klubu a mě vás posunou. To se děje, když se odvolá trenér třeba v průběhu sezóny, tak tu chvíli za ní nastupuje třeba i trenér B nebo 19. -ky. Takže to si myslím, že jako může zafungovat. Samozřejmě, tam může být i to B, že vy jste zaškatulkovaný jako tenér mládeže v tom klubu a vlastně vám tu důvěru prostě nedají. Řeknou, ten to nezvládne, prostě to je, ten trenér je prostě to je úplně jiný svět. Takže pak tam nastupuje ta cesta toho, že můžete jít přes amatérský fotbal v dospělým, jako mezi dospělými. Na druhou stranu, vydržet amatérským fotbalem delší dobu je jako kůmšt podle mě, protože opravdu jako bojujete se všem. bojujete s málo prostorem na hřišti, bojujete s tím, že hráči prostě mají práci, rodiny, mění se jim nějaký životní priority, protože sněli o velkém fotbale najednou Teď třeba jako přijde kluk z Dukly a zjistí, ale já jdou přebor, já to asi nikam nedotáhnu. Co teď? Takže je to hodně o ty psychologii. Takže ta cesta podle mě je hrozně individuální, podle mě se to dá povíst jakkoliv, je to hodně o štěstí potkat ty správný lidi, aby vám dali tu důvěru a pak už je to na vás. Jak právě komunikujete s hráčem, který přijde takhle z ligového týmu do přeboru a, a vy mu musíte vysvětlit, že, že už to asi třeba na ligu nebude. Tak já mu vždycky říkám, že to není konečná cesta, že to je jako na něm. jako V podstatě to, že byl v dukle a vydržel v dukle až do dospělosti, znamená, že něco umí. Kdyby to byl kluk, který se v Dukle myhnul, byl tam týden, měsíc, půl roku, tak řeknu dobře, tak si ho vyzkoušeli, nepovedlo se to, asi bude hrát přebor divizi. Ale pokud to kluk, který prošel celou mládeží Dukly, teď třeba řeknu Suchan Alefi, Alefy, to, nebo Suchy Alefy, dva hráči, který teď u nás hrajou v obraně, tak to jsou kluci, kteří s Duklou v základní sestavě vykopali celostátní ligu. A vím, že jsem proti ním hráli a prostě byli skvělí. A že to je o tom vlastně v těch chlapech se nějak adaptovat, mít se štěstí na to, že ten vám dá tu pozitu, ten prostor. Oni teď v Dukle mají samozřejmě trošku smůlu v tom, že se zachraňuje ten B tým ve třetí lize, takže tam chodí hodně posel z A týmu. Kdyby tohle nebylo, kdyby oni byli nahoře, byli klidu, tak ty kluci tam třeba i hrajou. Takže tohle všechno si vysvětlujeme, říkáme a oni jenom je počítají s tím, že v létě půjdou do, do, přípravy a poperou se o třetí ligu. Takže zrovna nad těma klukama určitě nikdo neláme hůl. Ano, nejsou teď mezi vyvolenými na Dukle, s tím se musí nějak poprat, není to jednoduchý, Myslím si, že jim tom pomáhá i ta Partan v která je. Věřím tomu, že i ty výsledky, které se teď budou zvedat, že to všechno pomůže a že tu cestu uh, veš vejš zase najdou. Jo? Protože když vidím třeba právě, jak ta Polívka odešel do Povltavské akademie, tak tam trénovali ve 14 lidech. Takže ty třetí týmy taky nejsou úplně až na výjimky jako nabitý a oni ty hráče stojí. Takže v zkoušku vždycky jako nebude problém, aby si někde zkusili. Já jsem si trénování zkusil a vždycky všem říkám, že to je fakt třeba dvakrát tak časově náročný, než ten fotbal hrát. Souhlasíte s tím? Jo, tak uh, asi nejvíc by souhlasila moje manželka, která vždycky říká, jako, kde, mi, hlavou teď, jako, že opravdu člověk jako furt neustále jako si promítá situace, ať už z tréninku, tak ze zápasu, furt ti přemýšlí, i nad sebou samým, jestli dobře zareagoval. Já třeba se snažím třeba i koukat na video i na sebe, jak se chovám na té lavice, abych jako si dal zpětnou vazbu sám sobě, protože v těch emocích člověk často se chová jako opravdu tak, jak by nechtěl, nebo bych se chtěl jako v těch věcech posouvat. Tak je to strašně důležitý. A samozřejmě je tam nějaká příprava tréninku, komunikace s hráčem, jestli dorazej, nedorazej, kdy budou tréninky, zvedení řešíte plochy, jestli budete mít plochu, nějaký posily. To znamená, jako hráč, to je jako, když to řeknu Není to tak, ale jako, když to řeknu úplně je jednoduše, je to vlastně to, že si vezmete kopačky do ruky trenírky, a jdete na trénink a necháte to na trenérovi a děláte všechno, co můžete, abyste byl dobrý fotbalista, ale jako trenér musíte všechno zorganizovat, nějak to pospojovat a domluvit. To znamená, ten čas ten určitě je větší. Na druhou stranu mě trenéřina baví mnohem víc, než jako když jsem hrál, uhum. Určitě to bylo i tím, že jsem nebyl tak talentovaný fotbalista, takže jsem neměl třeba možnost se dostat tak vysoko, než jsem třeba hrál za Pardubice, což byl klub, kde jsem hrál největší pod Martinem Svědíkem, takže jsem neměl tu možnost hrát tak vysoko. A vlastně, když to tomu takový jako jednoduchý přirovnání, když dáte ve fotbale, když dáváš tím ve fotbale gol a vy jste hráč, tak máte radost. Ale jako větší máte, když, ten gol, když ten dáte vy. To je to opravdu euforie. A když jsem trenér, tak já mám vlastně z každého golu toho týmu radost stejnou, jako když jsem byl hráč a dal jsem hmm. ten gol já. A to je pro mě hrozně jednoduché přirovnání, jo? že prostě já, když dám můj tým gol, tak mám si radost, kdybych ten gol dal já. Ale na tom hřišti přece jen o ten zlomek jsem měl větší když jsem ten gol dal já, než když dal spoluhráč. Tak to prostě je emočně. Vlastně proto třeba mě ta trenéřina tak chytla u těch malých dětí, protože jsem emočně žil s těma klukama. K kterému trenérovi byste se přirovnal, když budeme mluvit o těch ligových, ať tady nebo v zahraničí? Já si jako mám přečtený, musím říct, jako strašně moc životopisů od Pellegriniho přes Mourinho, Klopa, takže se snažím od každého něco vzít. Třeba hodně teď mi podsouvají právě Martina Svědíka, který mě vlastně v podstatě herně trošku vychoval, Před nějaký, nějaký rok jsem pod ním hrál v Pardubicích, ale taky bych si vzal jenom něco. Taky tam byly věci, které se mi třeba nelíbily. Takže asi neumím říct jednoho, jednoho trenéra. Umím říct to, že se mi líbí třeba teď Arteta, jak to, jak to řeší v, podstatě v arzenálu, ale lidsky. A zase má taky jiné věci, které bych dělal jinak. Takže neumím říct asi jeden vzor, ale určitě umím jako výjmenovat pár vlastností pár trenérů, který, ke kterým vzlížím a který si snažím vzadit za svý. A když byste porovnal sebe jako hráče a sebe jako trenéra, tak jaký jsou to emoce? V průběhu toho zápasu. Teď jsem se o tom bavili zrovna po spoji, kde jsem dostal svou první trenérskou červenou kartu, hmm. že mě by se to jako na nestalo. Já jsem na řišti, ano, taky jsem uměl určitě jako vyjet na rozhodčího, dostal jsem určitě i žlutej za řeči, to se mi určitě stalo, ale někdy jsem dostal červenou uh, za řeči, za faul asi jednu nebo dvakrát za těch 20 let jsem dostal, ale to je jako asi zlomek, jo? Ale, ale, jako trenér to opravdu prožíváte víc a Teď se mě hodně jako kluci ptali po těch spojích, jako, že vlastně, jako, jak jsem vyletěl, dostal jsem jako červenou, oprávněnou červenou, protože jsem jako řekl i dvě zprosté slova, které samozřejmě by tam neměly patřit. A jsem si vlastně říkal, jako, proč se to jako stalo. Zpětně jsem si to jako analyzoval, díval jsem se na to video. A vlastně je to hodně o tom, že ten tým, jak jsme si ho složili v té zimě, tak ho beru strašně za svůj. Jakože vlastně s ním žiju, fakt jsem součást toho týmu. Na podzim já jsem součást toho týmu prostě nebyl. I když jsem chtěl, tak jsem cítil, že ty kluci za mnou jako některý nejdou. A po tu chvíli nejste na té jedné palubě a proto to nemůže fungovat. A pak já jsem emočně nebyl tak jako s nima v tom, a když se něco stalo, nějaká křivda, se stává, je to fotbal, jako stává na všechny strany. Tak v tu chvíli jsem jakoby, to tak neprožíval, protože jsem v tom nebyl tak namočený s těma klukama, ale teď to beru obrovsky za svý a tu křivdu, pro ty, když se stane klukům křivda, tak já ji strašně jako chci obhájit, ji strašně jako vysvětlit, se s tím rozočím a chci vlastně říct, takhle to není, prostě křivdit těm mým klukům, a to se mi stalo na těch spojích, kde jsem to se přehnal, ale bylo to vlastně zastáncem toho, že jsem chtěl jako pomoct těm klukům. Takže to je ten důvod a určitě jsem emočnější jako trenér, než jako jsem byl hráč. A v rámci té komunikace jste takový ten trenér, o kterém třeba občas říkáme, že by mohl ty hráče mít na PlayStationu, a nebo jste spíš jako tichý a necháváte ty hráče v tom a vyřešíte víc věcí třeba pak až po poločase? Je to je strašně různý, Zase si myslím, že třeba teď kluci by se smáli asi moji, že teď třeba to přeháním. Myslím, že teď na ně mluvím až moc. Sám jsem to vnímal z nějakých videí, když jsme hráli první vlastně kolo, teď osmi finále, po, no, finále poháru, čtvrtfinále poháru s dvěma chabrama tak to byl náš první zápas. Ještě nám odjeli vlastně dva nejlepší hráči na mistrovství republiky Salovým Kopané, takže tam i hráli kluci, kteří by třeba tolik nehráli. A my jsme s a Chabrama vyhráli 6-0, vlastně super zápas, super začátek sezóny. Tým který vlastně hraje na postup do přeboru. A já jsem fakt jako do poslední minuty jako do kluků šil, ať hrajou, ať hrajou, ať hrajou, prostě potřebujeme jako ten výkon mít intenzivní. Je pravda zase, kdybych jako viděl, že tam jako ta intenzita je furt 100%, tak bych asi pak zmlknul. Ale kluci, ty trenéry, vy nám dáte pokyn v 85. vědem 4-0. A říkám, já nechci, prostě, aby to skončilo 4-0, já aby jsme přidávali, jsou tady lidi, pojďme hrát, pojďme bavit, jako prostě, tak jako odchodit to umí každý, tady o to tady nejsme. Takže jako ano, občas to přeháním určitě. Máme tu zpětnou vazbu, pak se o tom bavíme s klukama. Kluci dostali před sezónou dotazník, kde jsem se jich jako ptal, třeba, co by chtěli od trenéra, co jim vadí třeba na mě konkrétně, co bych měl dělat jinak. Jako myslím, že je potřeba mít jako tu zpětnou vazbu. To není stůra, jako si přiznat chybu. A myslím si, že teď jako jsem takový emočnější. Myslím, že i ta zkušenost s těma spojem, když dostanete červenou, tak si řeknete, hele, dobrý, prostě, tyjo, pojď prostě se sklidí v některých situacích, podíváte se na video, řeknete si, jo, asi jsem to mohl řešit jinak. A je potřeba si umět přiznat chybu a, a, poučit se z ní. Takže jo, asi je to něco mezi. Občas mám jako potřebu ty kluky mít jak na PlayStationu, ale vlastně bych nechtěl. Vlastně, když bych se měl ideální situaci, tak je mluvit spíš míň, nechat to řídit kluky, ty třeba dám příklad, měli jsme minulý týden trénink ve středu a já jsem klukům řekl, ale kluci, uvědomuji si to, teď jsem na vás mluvil fakt moc, chci, abyste si ten trénink odvedli sami. Já vám tady řeknu cvičení a vy si ho odstartujte, vy si ho řičte, vy spolu mluvte, vy se hecujte, vy se provokujte, ať to má intenzitu zápasu, to je vlastně hlavní cíl jako mých tréninků, aby to mělo intenzitu zápasu, to je jako to, čeho já chci docílit. Někdy se to daří, někdy se to daří méně. A abyste to odřídili sami. Takže ano, ideál je párkrát do toho promluvit, ale nechat to řídit kluky, a, v kabině si vysvětlit ty věci. Spousta trenérů má na hřišti, ať už zkušeného nebo takticky vyspělého hráče, který funguje jako taková spojka mezi vlastně trenérem a tím týmem. Většinou to bývá i kapitán. Máte tam někoho takového? No, na podzim tuhle roli měl právě Milan Svoboda a v zimě jsme intenzivně řešili, jestli někdo takový přijde. Měli jsme pár oslovených hráčů, někoho staršího do kabiny, kdo by, to, kdo by tomu mohl pomoct. Uh, jenže se vlastně jsme narazili na dvě věci. Buď to byl hráč, který chtěl podmínky, které jsme mu nemohli dát, ani jsme nechtěli, protože ono to nedělá dobrotu v kabině, když finanční podmínky jsou jako úplně odlišné v té kabině. A, nebo to byl hráč, který už na to měl výkonnostně. A vlastně to už taky není dobrý, když jako vlastně bude zkušený, dobře, starší, bude mít zkušenosti třeba i z ligy, a když na to nebude mít výkonnostně, tak to taky nebude hrát dobrotu. To znamená, v tuhle chvíli tam takový hráč není, ale určitě můžu říct, že se můžu 100% opřít. Od Jirku doležela tady jako vlastně kapitán zvolený týmem, je to sice mladší kluk, ale už tam je dlouho, byl i v té třetí lize, kdy se v hrála, tak je třeba kluk, který uvím, že se můžu obrátit. A v podstatě si myslím, že to může být i výhoda v tom, že celý ten tým je ty takový, že cokoliv komukoliv na tom ještě řeknu, tak on to do toho týmu přenese. Samozřejmě jsou tam těžší typy, jsou tam hlasitější typy, ale vím, že se tam jako můžu o ty kluky opřít a nemusím to řešit přes jednoho hráče, že, že to dokážou na si odřídit sami. Už jste zmiňoval svoji práci. Mohl byste teďka rozvíst konkrétně, čím se vlastně zabýváte, v jaké firmě a co, o co přesně jde? Tak už na vysoké škole jsem hrozně snědl o tom, že budu novinář. To se mi relativně brzo splnilo. Vlastně jsem začal pracovat v malý frontě pod Jardou Kmentou, tedy guru v iniciativní žurnalistice. Pak jsem pokračoval do sportovní rubriky, takže jsem pět let stál v Mladé frontě, ještě než ji koupil náš úžasný ex premiér. To už jsem v té době tam naštěstí nebyl. Každopádně jsem po pěti letech zjistil, že vlastně ten centý novinařiny je fakt jenom sen, že vlastně to není tak zajímavá práce v tom smyslu, že to je neustále dokola. Mně se pak stávalo, že se třeba jsem dělal sportovní novináře na konci vlastně té pěti letky Marie Frontě a jsem třeba den volná a kamarád mi psal, pojď se mnou na hokej na Spartu. Já říkám, ty, bych neměl den volná, tak tu Spartu jdu pracovně a tam prostě nechci. A už jsem měl takovou tuž, až, až averzi jako toho, že ten sport byl každý den jako v mém životě. Takže jsem potřeboval fakt jako změnu a ta změna přišla vlastně nabídkou toho, že se mohl výst, mohl výst komunikaci nebo být v komunikačním týmu naší agentury Raul, která se stará například o závody jako Jízerská 50, seriál Běhej lesy, který máme i na Slovensku, Běhej lesmy, děláme světový pohár v Beach Volleyballe v Ostravě. Za těch deset let jsem se nějakým způsobem posunul, teď jsem vlastně ředitelem komunikace a mám pod sebou nějaký devítičlenný tým a vlastně ten tým mi vede ty jednotlivé projekty a přímo moje role je teď už spíše strategická, to znamená, aby ty projekty se nějakým způsobem posouvaly, aby měli partnery, hlavně mediální, kde od něj jednám s mediálníma partnery, s televizem s rádiem a s osobnostma, aby ty závody byly vidět. To znamená, když to úplně jednoduše, když je jizerská 50 a cokoliv se člověk dozví o jizerský 50, jak je vlastně práce mýho týmu. Čím je specifický sportovní marketing oproti běžnému marketingu? Že je pozitivní podle mě, že je pozitivní, protože přece jen, když komunikujete značky jiného typu, tvrdý komerční značky, tak je to vždycky hodně o penězích. Přijete s nějakým třeba i mediálním partnerem a oni si řeknou, hele, ty nevím, teď nechci jmenovat nikoho, ale nějaká tvrdá značka, mě řeknou, jo, to chceme hodně peněz, protože ty mají prostě budget. Ale když s za přijdete s tím sportovním projektem, tak jim se to líbí, Častokrát se dohodnete třeba na barterové spolupráci, protože oni tam chtějí být vidět. Tady třeba máme spolupráci s televizí Nova na Běhej lesy a je jako za skvělý podmínek pro obě strany, protože televize Nova se chce vidět, chce být vidět na takovém jako fakt jako hezkým, pěkným, sympatickým projektu a my zase chceme být prezentovaný v televizi. Takže tam se to jako daří a to spojení jako super. I ty tváře televize Nova chtějí být vidět prostě na projektu, který je v přírodě, je čistě ekologický. A dává smysl. To znamená, myslím si, že to je hodně o tom, že sportovní marketing je opravdu jako o těch emocích, o těch pozitivních myšlenkách, a není to ten tvrdý core business, prostě o, o velkých penězích. Jak byste zhodnotil media, pro, mediální prostředí v českém fotbale? Myslím si, že se to hodně posouvá myslím, že jsme jako hodně dopředu. Já hodně sledu dění kolem anglického fotbalu a to mm. mi přijde neuvěřitelný. Jo. To, jakým způsobem je medializovaná Premier League, to je až neuvěřitelný. Samozřejmě to tím, jak obrovský zájem o ní je ve světě, jak obrovský práva televizní, vlastně kolik stojí a všechny ty věci kolem. Ale myslím, že v Česku je to na velmi dobrý úrovni. Většinu těch českých novinářů znám, ať už z minulosti, nebo i teď třeba nějakým způsobem tím, tímým jednáním díky práci. A baví mě to, baví mě sledovat, ať už je to taky taká, kde to je úplně super formát, který Petr Svěcený vlastně s kterým přišel, ať už je to prostě e-sport, který přichází s velmi jako zajímavýma formátama, podcasty různý mimořiště, taky jako velmi zajímavý podcast, který se dá poslouchat. Já třeba, když jezdím na dovolenou, tak uh, mi holky spí v autě i s manželkou, třeba když jdem přes noc, já mám jedno sluchátko a poslouchám podcasty a tam jako se vlastně zpětně i půl roku vrátím do těchto věcí a strašně mě to jako baví, takže myslím si, že je to fajn trošku mám vždycky problém s tím, když se někde objeví ta informace dřív než oficiálně. To je jako taková ta investigace ve ZUS Boulevard, kdy jako přijde i e-sport třeba s něčím, co ještě není ověřený a častokrát svíš těm lidem jako zatopějí, než, než jak to je. Tak to jako mi přijde takový třeba už přes hranu, ale jako vlastně to k tomu patří, protože fotbal je prostě fenomen i v České republice. A, a, baví mě to. A myslím, že to je hodně podobné i hokejovým prostředí, že jako je to jedna, jednaku jedný, jako hokej, fotbal v Česku je prostě fenomén a, a ty média to vědí, dávají tomu prostor. Teď dám příklad na izerský 50. Jsem se domluvil s Davidem Lafatou a s Bořkem Dočkalem, který se rozhodli ty Jizerskou 50. A já jsem mm. jako udělal proti ním jakoby souboj, sranda, že pojedou jakoby proti sobě spolu, to už je jedno. A ty média se to obrovsky chytly. Já jsem se vlastně s Jizerskou 50. dostal úplně do jiných médií, než bych se dostal normálně, Protože ten fotbal prostě ty lidi zajímá. Mm. A co, řekněme, televizní souboj, občas vysílání, co četečko, funguje tady O2 Sport, Kanál Sport, Sport 1, Nova Sporty. Co ty hodnotíš jako třeba tu nejlepší práci? Tak já jsem v kontaktu posledně vlastně se všema televizema, znám se velmi dobře s Jirkou Ponikalským, který vede vlastně ČT Sport a on je úžasný, je velmi schopný, ale vlastně ho často hrozně lituju, protože oni jsou vlastně samozřejmě hrozně osekaný, mají nějaký poplatky, které vlastně koncesionářský poplatky, které se nezvyšují už několik let, takže oni nemají vůbec nárok, možnost bojovat s těma konverčníma televizema, takže tam ten boj je velmi nespravedlivý, než bych se chtěl nějak extra zastávat, ale opravdu to je těžký. A pak samozřejmě člověk přechází k těm dalším televizím. Když mu třeba sebe jako sám, tak mě třeba hráči, kluci z Radotína doporučili Prime Video na Amazonu. A musím říct, že jsem s toho úplně nadšený, protože tam jsou přesně ty dokumenty o Arsenalu, o Juventusu a to jako na tom jsem fakt schopný jako ulítávat, dívat se na to prostě kdykoliv kam jedu, jako tramvají nebo čímkoliv, tak na to koukám. Netflix to samý, to je prostě jako famózní. ty dokumenty a to prostě samozřejmě na těch českých televizích zatím není. Věřím tomu, že to třeba bude časem. Ale vím, že i televize Nova se neskutečně posouvá. Nova, nova Sport má x kanálů, Petr Větrovský tam dělá to jednak u jedný ty rozhovory, taky i o fotbale. Takže myslím si, že jako se to posouvá všechno dopředu, což je strašně důležitý. Myslím, že Prima taky nezaostává, taky s těma kanálama jako jde hodně nahoru. Mají tam přes vlastně skořápku, přes skořepu, který se tam stará o sport, tak tam jdou dopředu. A UTV TV je podle mě jako teď v Česku jako jednička v těch inovativních věcech. Ty ostatní jsou trošku krok za ní, ale myslím, že jí jako dohánějí. A jak jsem říkal, třeba teky tak a pořád to jako já si nenechám nikdy ujít, to mě prostě vyloženě baví. Co před zápasový studia? To máš nejradši. Jako musím říct, že na to nemám skoro vůbec čas, jako, že bych o víkendu jako si zapínal jako a poslouchal diskuze a tak dále. Jako mě to naláká přes kamarády, protože jak jsem dělal a licenci, tak jsem tam byl s Romanem Bednářem, tady hodně ve studiích, nebo s Davidem Holoubkem, taky s těma a mě to jako hodně baví. Ale já, když koukám na fotbal, tak 90% koukám na Premier League. Na jiný zápasy moc ne, nebo když je nějaký velký derby, jako byl teď Bayern Dortmund, tak se podívám ale opravdu jako s dětma je toho prostoru vyloženě málo a mnohem více třeba snažím dívat na ty zápasy našich soupeřů. S klukama jsme se dohodli, že chtějí mít přípravy na soupeře, chtějí mít přípravy i na naše zápasy, i na náš výkon, jaký zhodnocení, takže čtvrteční tréninky máme hodinu na hřiště, hodinu vyloženě sedíme u videa a rozebíráme to a vlastně to byl třeba podle mě úspěch, proč jsme na spojích hráli tak, jak hráli a možná jsme jediný tým, který vyloženě přehrál nebo byl schopný jako tam hrát na vítězství, a bylo to podle mě hodně o tom, jako, že jsme na ně byli fakt připravení. A to mě vlastně baví. Baví mě to analyzovat, baví mě to zkoumat, hledat ty cesty, ty průsečíky, napojovat na tu, taktiku, ty hráče. Spíš jsem zastáncem toho, že bychom měli hrát náš fotbal a v sugerovat soupeři náš fotbal, ale samozřejmě nějakým přilednutím k tomu, jaký on má kvality, aby, nenarazil, aby jsme narazili do zdi a aby jsme našli spíš tu cestu. Co je teďka váš fotbal? Náš fotbal je snaha o vysoké napadání, Zní to krásně, vždycky to říká jako totální fotbal, říká Slávě nebo i jiný kluby, to myslím, že takhle daleko nejsme. Strašně obdivuju letošní sezóně neapol a Benfiku. To jsou prostě týmy, na kterých jsem schopný se dívat jako neustále a furt sleduji jejich videa zpětně, jejich tréninky se snažím hledat na internetu, protože Benfica a Neapol za mě jako jsou teď v podstatě top evropský týmy a to mají jako směšný rozpočet proti jiným gigantům. Ale to, jako jak prodávají hráče, ukazuje ten úspěch, hlavně u Benfiky. To znamená, myslím si, že se snažím jako už tak nějak svým charakterem jako přiblížit se jejich fotbalu, hrát na tři útočníky 4-3-3, Hrát ofenzivně, tlačit, tlačit soupeře pod tlak. Uh, myslím si, že se nám to i v těch zápasech na jaře dařilo. Samozřejmě pak narazíte, jako třeba ty s Žižkovem, jsme narazili na obrovskou individuální sílu. Viktorky Žižkov, opravdu ty hráči individuálně byli velmi dobrý. A já vždycky říkám, že když na pozicích jednotlivých nevyhrajete aspoň na šesti poste, tak ten zápas je téměř nereálný vyhrát. A Reálně my jsme s Žižkovem byli na třech postech lepší, z 11 a to prostě je, můžete udělat cokoliv, jakoukoliv taktiku. Pokud nechcete zakopávat a stát na půlce, to je možná jako uspějete 0-0, ale to já bych nikdy nepřešel a nikdy bych se tomu doufám, se nedožiju, že to budu někdy muset hrát. Teď se možná kleju a možná to tak dopadne, jednou, jo? nikdy nevíte, co bude, ale, ale, takže pak je to samozřejmě těžký. Ale třeba s bráníkem, tým, který jako relativně má dobrý výsledky, tak my jsme na našem hřišti nebusili za půlku, protože jsme ho presovali, donutili jsme ho jednoduchým nákupům, a to si třeba vážím mi práce trenéra Růžičky, který, který, ho znám, hrál se s ním na Zličíně, a, ale oni prostě si u nás nevypracovali nic. Bohužel dvě breakové situace, které jsem podcenili a skončilo to 2-1. A on sám uznal, že prostě byli horší a měli jako, nezasloužili si ani bod a měli tři. A to už je fotbal. To je prostě tak, to je, je to spravedlivý, když prostě nedáváte goly, nemůžete vyhrávat. My jsme to kousli s klukama, ale vlastně si jdeme správnou cestou. A ta cesta je hrát aktivně, intenzivně, vysoko a, a věřit tomu, že to je správná cesta. Vy jste 13 let v přeboru hrál, jestli jsem to našel správně. Spousta zkušeností. Jak se ten přebor proměnil? Teď hmm, to to z pozitivního hlediska, myslím, že je kvalitnější. Jsou v něm kvalitnější hráči. Myslím si, že hodně kluků, kteří třeba utíkali do zahraničí, tak teď už neutíkají do těch nižších soutěží a hrajou přebor. Uh, mám pocit, že je tady jako víc ambiciozních týmů, jako je třeba jsou ty spoje, nebo je přední kopaně nebo Dukla město. Myslím, že to tak nebylo, že se to tak jako furtočilo, že jako Meteor tam byl, arytma. i ty ze Zličíno jsme hráli dlouhý léta na, jako nahoře. Takže se to furt jako, promín, jako, mezi sebou jsme se to vyměňovali, ty role. Teď se to trošku jako změnilo, je tam vždycky vyjde nějaký takový dravec. Hrozně se mi líbí třeba cesta Tempa, který prostě má tu, tu mládež opravdu jako úžasnou. sám jsem ji zažil vlastně tu jejich školu e, nebo celkově jako té mládeže. A pak oni nemusí vůbec do chlapu vlastně pořizovat hráče, protože oni si kdykoliv můžou vytáhnout hráče z dorostu, což je jako pro mě ta nejlepší cesta, kterou v Česku nemá moc klubů, nebo v Praze určitě ne. A to je určitě cesta, kterým by se ty tím měli jakoby jí, tou cestou jít. Na druhou stranu chápu, já když se podívám samozřejmě v do dorostu, tak prostě já bych si tam mohl vytáhnout dva, tři kluky. A dělám to, máme na tréninkách ty kluky, ale prostě nejsou to kluci, který já bych si mohl k naší situace prostě dovolit třeba obsadit těma tři pozice v sestavě. To prostě není reálný. To prostě si... prostě, oni, pro ně by to bylo peklo, prostě neměli by na to a pro ještě výsledku by to bylo peklo, takže to bohužel nejde. Tak proto je obdivu takový tým, jako je tempo. Ale myslím si, že ten přebor se opravdu zvednul, co mě mrzí a co, to, to mám pocit, že jako na ně chodí méně lidí. Nevím, jestli to je jenom můj subjektivní pocit, ale opravdu si pamatuju, já to jsem hrál, vlastně jsme hráli doma s kopaninou, s na kousek od sebe a to bylo, si narvaný hřiště kolem, tak to byla fakt jako atmosféra. Ale jako nechci zase jako si vymýšlet, to je jenom můj subjektivní pocit třeba i v Radotině, jako chodí extrémně málo lidí na ten fotbal, asi je to i těma dlouhodobými výsledkama toho klubu, taky by je to určitě jeden z cílů, který bych tam chtěl změnit. I s klukama říkáme, pojďme zatleskat těm lidem, když jich tam je 30, pojďme jim zatleskat, pojďme jim poděkovat, pojďme je prostě vzít nahoru do bufetu po zápase, prostě pokecat s nimi, protože to je jediná cesta. Jako všechno to je o lidech a když ty lidi kolem toho nebudou, tak to nikoho nebude zajímat a nebude se o tom psát, nebude se o tom mluvit, protože prostě to nebude zajímavý produkt. Ale myslím si, že pražský fotbal je zajímavý produkt, myslím si, že ty, jsou, že ty týmy jdou opravdu nahoru a z čeho mám velkou radost, že mám pocit, že se i respektuje mezi sebou, že já jsme hráli z těch spojích, měli jsme tam vyhrát, ten tenhle to třeba i uznal, a pak jsme si i vsali třeba SMSky, sešli jsme si o tom, jak hráli oni, pak další týden s Tomášem Cigánkem, jsem velký kamarád, majitel vlastně kopaniny, máme na standardní vztahy se Zličínem, vlastně s klukama, kde jsem vlastně přesně těch 13 let přebor hrál, jinde jsem vlastně přebor ani nehrál, nejna tak máme na standardní vztahy, takže si myslím, že jsme schopní, jasně, jsou to emoce, na řeči určitě musí být emoce, já to mám rád, ale pak si podáme ruku a jsme schopní si o tom zápase povídat v dalších dnech, třeba i si poradit na jiný tým a tak dále, jak to děláme u sebe, u nich, tak to mě jako moc baví. Vlastně ta atmosféra mezi těma týmy mě moc baví a myslím, že je velmi přátelská a respektující. Zvládnou byste pomoc klukům aktivně na hřišti? Hmm, myslím si, že bych se v Přeboru, asi bych dokázal hrát v Přeboru, vůbec nevím, jestli důstojně nebo nedůstojně, hmm. ale asi bych tam jako nějak odehrál tím, že hru první a třídu, což ještě není tak jako úplně jako dole proti Přeboru. A, ale je strašně zná ty tréninky. Jo. Já třeba jako klobouk dolů hru za Unión Strašnice, a, kde jsem začínal s fotbalem do svých nějakých 12 let uh -huh. a ne, já nemám jediný trénink. Jo. Já jsem v podstatě třeba nastoupil v neděli proti Xaverovu a já jsem byl na jednom tréninku, protože trénuju ve stejný dny jako my. Takže já jsem prostě v, ve Strašnicích řekl, kluci, je mi to líto, dostal jsem na výtku z Radotína a v tuhle chvíli se s vámi jako musím rozloučit a, a nebo prostě budu občas chodit na zápasy a oni, uh -huh. hele, pojď chodit na zápasy, budeme rádi. A já vždycky říkám, ale já hrát nemusím, probu to respektovat, nebo jsem na tréninku, a oni ve finále tam toho stopera potřebují, tak tam třeba na toho stopera jdu, odmluvím jim to, odiriguju. Je tam úžasná parta, to je, jako musím říct, to, co zažívám ve Strašnicích, málo v kterém klubu jsem zažil, to je tým postavený na odchovancích. To je jako fakt jako strašně důležitý, protože ty kluci se znají od malička. Já jsem odešel ve 12 letech a x kluků z toho týmu pořád znám, což je úplně jako A to jsem jako ani nebydlel ve strašnicích, ty jsem se tam vrátil s rodinou, bydlíme ve strašnicích. Takže jako mě to strašně baví. Myslím si, že bych asi přebor ještě dokázal hrát na stoperu, myslím, že po jinou pozici mm. už asi ne, ale musel bych trénovat. Jasne. Určitě bych musel trénovat jako dvakrát, třikrát týdně. Mm. A kluci se mě ptájí, prostě jsem do tréninku, i na, ve strašnicích mi říkají, tak s tím radotím trénovat, jsi připravený. A já mám strašně rád, když ta role je jako rozdělená, když uh, se to neplete, když prostě mám jasno, jsem trenér, prostě vidím to, můžu to sledovat, můžu tam připravovat nějaké věci. Mám rád hrozně, když ten trénink jako odsejpá, když je cvičení, už mám připravený, asi ten mi připraví hned druhý cvičení, můžeme přejít, nejsou tam žádný dvouminutový prostoje, ten trénink musí být intenzivní, rychlej, aby i ta tepovka byla vysoko jako v zápase, takže já mám strašně rád, když to všechno funguje. A když bych byl jako hráč, za prvý bych byl dechaný nebo bych na kluky mluvit. Určitě by mě takový lou buží, by si mi tam nasadil třikrát párky tam a zpátky, aby se mi ještě tři, dva týdny smál, což dělá i tak, ale já mám strašně rád jako to, jak tvoří tu atmosféru. Ale takže myslím si, že jo, ještě nějaký rok, dva bych to asi zvládl, ale musel bych trénovat a to už, to už je těžký se do toho dostat. Když tři, čtyři roky jste zvyklí, že už netrénujete, tak už fakt hrajete jenom pro zábavu a já bych ani nechtěl jako mít hráče, jako jsem já, třeba jako v týmu, protože už ta intenzita prostě tam není. A já chci mít prostě tým plný intenzivních hráčů. A to já už bych nedokázal nabídnout. Tím, že působíte v marketingu, tak si neodpustím otázku, a sám jste to zmiňoval, jak dostat ty lidi na fotbal, třeba na ten radotín. Mají smysl nějaké letáky, já nevím, reklama v rozhlase? Ať budeme dělat cokoliv, tak to vždycky bude o tom výkonu. Mm -hmm. Plně typický příklad je Hokejová Sparta která má naprosto famózní doprovodný program. Můj kamarád Martin Zahálka, který mimochodem je ve vedení z Ličína, se stará o vlastně program, celá jeho firma Life Bros se stará o ten program vlastně na Spartě na hokeji a je to úžasný. Já tam beru i dcery svoje, nebo tu starší dceru tam beru sebou, protože tam je zábava, neustále je tam zábava. A o tom to celé je. Jenže přesně to je o tom, že pak Sparta vypadne ve šercinále s a všichni zapomenou nějakou zábavu, prostě je to průšvih. Takže všechno se stejně odvíjí od výsledků. Prostě musíte mít výsledky, ani, ne, ty, ani, ani bohužel tak atraktivní hra vám nestačí, protože to se lidi nedozvědí. Lidi se dozvědí, jak první, se lidi, člověk podívá na tabulku, roční ne 15. proč bych tam chodil. Dali 23 golů jde v 18 zápasech, když Maria, tam v životě nepůjdu, tak to prostě je. To znamená, primární jsou výsledky. Ty přivedou ty lidi na ten, na ten zápas. US 4, postupilo divize, nejenom tam chodí lidi. Teď tam byl zápas s lípu a měli tam prostě skoro jako narváno kolem, protože prostě hrajou vyšší soutěž, mají výsledky a ví se o tom. Takže základ jsou pro ně výsledky, pak je to atraktivní hra, která se s tím samozřejmě pojí, a pak to teprve jsou ty věci kolem. A samozřejmě v přeboru je velmi těžký, jako dobře uděláte tam nějakou tombolu, uděláte tam nějaký srandy, ale jako tohle všechno jsou jako věci kolem co si myslím, že se strašně daří, je třeba, co dělá právě fotbal Praha jako web, jak o tom píše, jak se o tom mluví, to je jako za mě jako úžasná práce. A to je určitě jedna z cest, aby se o tom hodně mluvilo, aby se tom vědělo. Myslím, že i Praský deník hodně spolupracuje, přebírá ty články Michal Káva, takže tam jako tohle funguje skvěle. Uh, takže ta komunikace kolem je dobrá, důležitá, ale jako nebudeme si znalávat, prostě dokud ten tým nebude mít výsledky, tak to prostě nemůže fungovat. Co možná mě ještě napadá, co jsem se vždycky snažil třeba na Zečíně dělat, je hodně propojení jsou mládeží. Třeba, že ty přípravkový týmy povedou ty hráče jako na zápas, bude to pro ně zážitek, protože i když jdete přebor, tak pořád k vám ty přípravkový hráči zlížej. Já se pamatuju, když já jsem byl přípravce, hrál jsem ve strašnici jako dítě, já jsem zlížel těm klukům, co hráli tu první A třídu. Zlížel jsem k ním, protože byli dospělí, hráli v tom mým klubu a to mi přijde hrozně Takže možná jako minimálně začít tou mládeží, trošku ten klubismu tam dostat, nějakým způsobem je angažovat, zapojit do těch zápasů. Já si třeba strašně vážím, na starší žáci pomáhají podávání míčů. Já si s nimi vždycky jako pozdravím, mluvím, pak je vezmu do kabiny, když byl vítězný pokřik, tak je vezmu do kabiny, aby to zažili s náma. A to je podle mě ten, to, je, to jsou ty krůčky, kterýma se to nabaluje, na místo 4 žáků přijde 8, přijde jejich, rodičů, rodi, rodiče, to je 16, jo, jejich kamarádi, na prostě o poločase se zprávec nebude přísný a nechá si je kopat na branku, takže na jich přijde 20 a takhle to musí růst. Takže znamená, neumím si představit, že by se jako finančně dokázalo udělat něco plošního, velkýho, ale když to bude po těchto kručcích, tak je to super. Vy co dělá Tomáš Cikáne v kopanině, že jo, tam je ta tombola, je tam restaurace, je tam nějaká hudba. To jsou prostě kručky, které který jako dávají smysl. Každý host ode mě vždy dostává na závěr prostor, aby řekl něco, na co jsem se třeba zapomněl zeptat, co nezaznělo a myslíte, že by mělo zaznít. Máte něco na srdci? Ne, já myslím, že asi to hlavní, jako aby tenhle ročník se dohrál nějakým způsobem sympaticky, aby teď se hodně řeší zase nějaké věci kolem rozhodčích a kolem třeba i spojů, jaký, jak doma hrajou, jako jestli, jestli jim někdo pomáhá. Já myslím, že to tak není, že myslím, že chyby se dějou, dělají i rozhodčí ty chyby, děláme i my trenéři, i hráči. Tak bych vlastně jenom chtěl, aby se ten ročník dohrál tak, jak se zahájil, to znamená atraktivníma zápasama, aby chodili lidi, aby to lidi bavilo, Myslím si, že jestli se něco někdy stane špatně v přeboru, tak je to spíš jako nějakým, nějakou chybou lidskou, která se stane a děláme všichni chyby, tak si je potřeba si je umět odpustit. Jako já jsem taky odpustil třeba nějaký křivdy, které se nám staly a prostě je potřeba myslet pozitivně dopředu a dělat všechno pro to, aby jsme měli čistý svědomí sami před sebou, aby ty, aby ty zápasy bavily. A pak bude bavit i ten brzký přebor. Tak já moc děkuji za rozhovor. Taky děkuji. Na shledanou.